se modlíte, říkejte, Otče náš, který jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno, přijď tvé království, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dávej nám každého dne a odpusť nám naše hříchy, neboť tím my odpouštíme každému, kdo se provinuje proti nám. A neuveď nás do pokušení, ale vysvoboď nás od toho zlého. O tolik. Takřka každý starší člověk zná tuhletu modlitbu. Nejsem si tak jistý úplně o mladých lidech dneska, protože někteří nebo strašně hodně lidí mladých dneska nemají s církví vůbec nic společného a tak zřejmě neznají ani tuto modlitbu. Ale vím zcela jistě, že mnozí buddhisté znají modlitbu Páně, protože je pro ně klenotem Ježíšova učení a znají kázání nahoře, což je velice zvláštní, jo, že... Ale i mnozí staří lidé, kteří jsou třeba dnes ateisty a nevěří Bohu, tak znají tuto modlitbu. A ve skutečnosti v této modlitbě je zachovaný ohromný odkaz pro nás, křesťany, a vlastně je to až neuvěřitelný klenot a zároveň velice nádherný odkaz pro všechny lidi. A tak dovolte, že dneska budu mluvit pouze o těch prvních dvou slovech. Otče náš. Ve skutečnosti tato slova je naprostou revolucí pro mnohé lidi a zvláště pro Židy, když Ježíš přišel. A je to ohromný odkaz od toho, který řekl, nikdo nezná Otce než Syn a ten, komu by ho to Syn chtěl zjevit. Je to úžasné, ale když si uvědomíme, že bylo mnoho božích mužů, kteří znali Boha velice osobním a zvláštním způsobem. Mnozí měli neuvěřitelná setkání s živým Bohem. Celá Bible je zápisem nadpřirozených setkání s Bohem, který se ukazoval některým jednotlivcům. Je to kniha vlastně svědectví o lidech a Bohu, o tom, kdy se lidé nadpřirozeným způsobem setkávali s Bohem velice osobním způsobem. Například, nebo možná ještě to řeknu tak, že je to kniha svědectví o setkání, o velikém Bohu a mocném Bohu a o překvapených lidech, se kterými se Bůh setkal. A například Abraham, když se podíváme na Abrahama, tak s ním se Bůh několikrát velice zvláštním způsobem setkal. A například se mu zjevil jako kouřící pec. Vymysleli byste to, kdybyste vymýšleli Bibli? Určitě ne. To je prostě neuvěřitelný příběh, kdy Abraham se setkává s Bohem a setkává se s ním jako s kouřící pecí. A když to čteme, tak je to jako bychom četli nějaký horor, opravdu, jo? Kdo z vás zná Genesis 15. kapitolu, tak je to neuvěřitelný příběh. A Bůh se mnohokrát zjevuje v Biblii velice spektakulárním způsobem a je to jenom velice těžko si představit, že by Biblii skutečně někdo vymyslel, protože by nikdy nevymyslel tak velice kuriózní způsoby. Nebo když jej vyvedl před stan a řekl mu, podívej se nahoru, a tehdy nebylo takové světelné znečištění jako dneska. Tehdy byla opravdu tma a ti lidé viděli, a navíc ještě nebyl ani smog, že? A lidé viděli skutečně neuvěřitelným způsobem množství hvězd a říká mu, a sečti je, jestli to dokážeš. A pak říká, tak bude tvé potomstvo. A vidíme neuvěřitelné způsoby. Někdy můžeme nabít dojmu, že lidé jsou nepotřebné bytosti, že jsou velice podřadné bytosti. A zvláště tehdy, když vidíme kolem nás spoustu lidí, kteří ztratili svou důstojnost a kteří ztratili slavu Boží. A nebo když vidíme, jak ve válkách zemřelo obrovské množství lidí a můžeme mít dojem, že člověk je opravdu jenom takový pole, jak se říká. Prostě člověk je jenom podřadná bytost. Ale víte, že Bůh si natolik cenil člověka, že se nechal navždy pojmenovat jeho jménem? Bůh nás nepokládá za nějaké podřadné bytosti. V Římanům ve 3. kapitole je řečeno, že všichni jsme zřešili a ztratili jsme slavu Boží. V
kvůli tomu hříchu, který vstoupil do našeho života. A ve skutečnosti je to Satan, který se snaží za každou cenu odebrat lidem důstojnost a slávu, kterou do nich Bůh vložil při svém stvoření. A ďábel chce, abychom tuto slávu buď ztratili, anebo abychom alespoň si mysleli, že ji nemáme. A víme, že Bůh je schopen si vážit člověka natolik, že se navěky pojmenoval Bohem Abrahamovým, Izákovým a Jákobovým, což je fantastické. Ten Bůh, který stvořil veškerenstvo, který stvořil veškeré světy, anděly, mocnosti, celý svět, prostě veškerenstvo, tento Bůh se nazval Bohem lidí.